Já bych ti pusnul si na nos. Kámo, to je tak dobře, že mě někdo. Kámo, po 15 letech. Ráda patrasová. Dal si taky loket? A dostala pěstí do hlavy. Tak pojď, Julie. Yes, yes, yes. Přesně tak, dámy a pánové, po velice úspěšném minulém dílu zde máme pro vás další blind date a tentokrát se speciálním hostem Erikem Výškem. Pravidla jako vždycky, 7 frajerů, 1 holka a 6 vyřazovacích otázek. Nebudu to už dál zdržovat a jdeme na to. Ahoj, já jsem Klára, studuju a dělám laminaci obočí, taky jsem media creator pro jednu značku, ráda cestu a sportu. Zajímavé. Obočí, obočí. Takže, co si myslíš, že je na tobě nejpřitažlivější za věc? Můj charakter. Bo. Charakter? Můj charakter. Dobře. Leky, řeknu ti, že ne. Penis. Peníze? Damn. Dva v jednom. Obočí. Obočí, ok. Oči. Mhm. U mě nohy. Úsměv. Aha. Hele, zadek. Tak jsme ten kejkej. Jsem se to říct, ten kejkám, co to říct. Kámo, to je hrozný kejkám. Jakoby ty nohy se mi asi úplně líbějí. Hele, hele, hele. Kdybys viděl, jak vypadají na slidy, jsi to jako dokážu si to představit, ale popravně mě nějak asi nohy úplně nepřitahujou. A myslíš, nemá nohy, počkej, počkej, myslíš konkrétně chodidla, anebo jako celkově nohy? Celkově nohy, celkově nohy, yes, ano, svaly, stehna, lítka, všechno. Ne, stejně asi, promiň. Stane se, stane se. Teď nechci, abych slitoval, ne? Ahoj. Já jsem kvůli, když jim něče. Děkuju, děkuju. Počkej, to je to hry? Já lituju, že jsem řekl takovou pičovinu. Takže co tě dokáže rozbrečet? Tohle mě rozpláče, jestli 4K vypadáváš mi, jestli vypadnu dřív jak 4K. Počkat, cože? Mě rozpláče, jestli vypadnu dřív jak 4K. Cože? Co? Okej. Já mám pink rozhled. Máš platí s tím. Majkena, zrte. Dvojka. Smrt. Smrt, okej. Pohled na jedničku. Mě dokáže rozbrečet, kdybych tě teďka neviděl. A vypadnul by. Jo. That's cringe. Damn! To je cringe. Není to cringe, bro. This is my Titanic. Titanic? Ne. Vykoupení z věznice Shawshank. Počkej, takže co? Titanic nebo? Šestka Titanic, sedmička vykoupení z věznice Shawshank. A ne, zelená míle. Zelená míle. Zelená míla. No, takže vzhledem k tomu, že na Titanic mám fakt špatný vzpomínky, nemám ten film ráda. Vždycky, když ho vidím, tak mi je z toho úplně špatně. Tak vyřadím Titanic. Další své číslo. Ahoj. Čau, Sklára. Promiň. Lituješ? Ty vago, jo, já se budu, co tam na mě zbyde. Aspoň tak. Nejdivnější místo, kde jsi byl vyprázdnit pro potřebu? Hele, jako jsi v parku, jako normálně. Parku? Ale normálně. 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 Pes, vole. Hele, do vody. Ne, bro, počkat, cože? Do vody? Do vody. Do vody. Jako pak to se počkat, na to se zeptám. Ne, jakoby do toho. To potřebuji upřesnit, ve vodě jako kde? Jako na záchodě, tam spadne, ne? No, v řece jako. Počkej, jaká řeka to byla? Dunaj. Shoutout Dunaj. Já vím, že to bude. Hele, na koberec mojí babičky. Ale jako bylo mi fakt málo, víš. Pak to vyklepala, vole. Ono to bylo tak... Do okna, vole. No. Co to vyklepa? Já si v lese.
Lesa. To je nuda. To je... Jsi jako jak zlenčí. Jako by jsi jako strán byl. Lesa, ale když tam nemáš, že jo, list na tý strom, tak je to docela prusel, nebo... To je ono. Takže tak by, čím to pak šlo? Jako jehličí. Kamo, šiška, kamo. Hele, na, ze Žižkovský věže, prostě jsem to poslal domů na nějakou důchodkyni ze Žižkov. Hapalo to na ní. Ale. A co bylo úplně první? Jednička. V parku. V parku, jo, tak park. Tak park. Díky, že jsi připomněl. Ale viděl. Já ve skláda. To už toho nebo? Ne, jsi už roztomilej. Ale park je nuda. Jaká by byla tvoje poslední slova před smrtí? Miluj tě. Hloubku to mám. Může za to Timmy. Může za to Emil. Může za to Emil, ok. A nemáš siberku? Nemáš siberku? No, tak bohužel. Nemám ráda siberky. Ahoj, čau. Já se fakt bojím, co tam zbývá. Co za práci neexistuje, ale měla by existovat? Rozdávání prachy. Wow, this guy, man. To byl Robin Hood, to je takhle za... Ok, moje odpověď je profesionální čistič zubů. Jelikož někdy prostě jsi lazy, víš, to tou chceš, rachu tam jet a prostě je lepší. Jo, ale to je dobrý. Mít někoho, kdo ti to prostě vyčistí a čus, jdeš spát rovno. Profesionální krmič. Ale to existuje. Normálně přijdeš do restaurace a týpek tě i nakrmí. Ale ne, mně se to líbí. Mně to přijde fajn. Ale ne, tak vyřadím to první s těma penězma. Nemáš úplně. Ty to ješ v rozhodnutí? Jo. Ano nebo jo? Ano nebo jo? Ano nebo jo? Kámo, to bylo. Co tě na ženách nejvíc rajce? Vím, malíčky na nohou. Ty vago, A jakoby... No... Ještě když si udělá pedikuru? Tak. Jako já sice pedikuru mám, jo. Já nevím, jestli se tady můžu expoznout, ale já se expoznuju, že na pravý straně, prostě, nebo na pravý noze, mi jako jeden prst je prostě dlouho, já nevím doprava. Takže nevím, jestli bych úplně ti chtěl ukázat moje nohy. Hej, hej, takže, no, jakoby, no, to nevím, no. To tě asi neudělám úplně. No, ale počkám na druhý, na druhou stranu. Ne, ale to se mi líbí, to se mi líbí. Jo. Ale to je dobrý. Asi pohled. Fucking tryhard. Kamu, certified lover boy. To je takový tryhard, kamu, to na týpek. Mě to prostě chce zakomponovat. Ne, já vyřadím ten pohled. Get the fuck out of here, man. Oh, shit. We got a winner! Damn, son. Damn, promiň, kočáska. Promiň. Ty co, letuješ to? Jo, tak vy jste všichni jako roztomilí, tak já nevím, no, jako jo. Jo, já jsem jí zvítěl. Jo? Já jsem jí zvítěl nedávno někde. Že jo? Neviděli jsme se? My dva, spolu. Čau, stěší mě. Karol, jste si rozhodnutí. Ne, takhle. Já jsem taková, že musí ten člověk mi sedět i energii, jako víš co, musíme vibovat. A to tady jako z vás nedokážu říct, kdo by mi nejvíc takhle seděl. A třeba bys to byl ty. Takže to je spíš... Já jsem tě pochoval tu jakoby ne úplně v pohodě malíček. Malíček, no a to mi přišlo právě vtipný. To mi přišlo vtipný a hezký. Já se jmenuji Julie. Je mi 20 let. Profesionálně hraju golf. Už od 4 let se učím tak jako nějak. A peču jako ve volných chvílích dorty. Nejvíc teďkon svatební jsem se na ně zaměřila. Dorty dělám, velký dorty. Hele, tak bych chtěla, abyste mi řekli dvě věci, které na sobě máte rádi. Jedno jakoby zevnějšek, jedno vnitřek a potom jednu věc, kterou nemáte rádi a chtěli byste rádi změnit. Ok, věc, kterou na sobě mám rád, moje malíčky na nohou. Mám jo, moc rád. Jako nejradši. Jo, oni jsou úplně perfektní. A čím jsou perfektní, nebo jako tím, co? Tím, že jsou, nejsou úplně jakoby obvyklí, víš?
Právě, že potřebuju někoho k sobě, kdo bude mít taky ne úplně v pohodě malíčky. Aha. Ale já jsem se, že mám docela v pohodě malíčky teda. Máš v pohodě? Tě zklamu. To asi si úplně nebudem rozumět v tomhle. Věc, co se mi nelíbí na mě? A chceš jí změnit. No. Chceš změnit? A počkej, ještě co máš rád na sobě, jako na svých vlastnostech, na věci takový. To, že se nestydím mluvit o mých maličkách. Aha, aha. To je super, to obdivuji. Dává mi to celá sebevědomí. Aha. Já mám na sobě rád nos. Aha. Hej, mega mám na sobě rád svůj nos. To je dobře. A co bych změnil? Možná uši bych si dal jakoby víc jako to. Jako slepit, jako přišít, jo? Přišít. Jako přišít. Přišít, no jakoby, no. To se může udělat. A charakter, ty debile. A charakter? No, co máš rád za vlastnost na sobě, nebo jak se chováš? Vlastnost? Že jsem trpělivej. To je hezký, to je dobrá vlastnost. Tára si usměl svůj. Můžu si usměl, kámo. Vězí mi, opa. Kouty nemám rád na sobě, chtěl bych vaskat, ale nemůžu. Co bys si chtěl? Máš kouty. Mám jak svině, vole. A charakter? Jsem třeba upřímnej, podle mě. Taky dobrý. Nejhárdí, kámo. Taky jsem ožralý. Dodatek k tomu. Dodatek. Pojde. Mám rád své uši. Aha. Mám rád své oči, protože jsem baroslepej. Když se dělají prdel. A tak to nevadí, ne? To mega vadí. S tím vadí. Se dá žít. To mega vadí. Vidíš, kdybys byla v jeho kůži, tak to vadí hodně. Vadí to. Mám dobrý srdce, mi to i prodělá. Hezka. To je hezký. Mám rád svoje ruce. Mám krásný dlouhý prsty. Proč zrovna ty dva si ukázal? Na kameru to ukázal rád. Na prsty. Nemám rád svoje čelo. Metro, ne? Protože už se mi z toho pomalu stává letiště tady. Vlastnost. Jsem chytrej. Mm-hmm. Ve škole jsem měl samý jedničky. To je vážně, s vyznamenáním, jo, teda. A bez. S tím co, to je rozdíl. Nebo? Občas s minusem, s plusem, ale a bez významy. To je hezký stále. Co se je tam zmatený, pak? Hele, mám rád, no homo, že jo, zadek můj mám rád. Prostě. Kamo, to je tak gay. Kamo, to je tak gay. Self love, jde. Nemám rád můj lopatku, protože mám dislokovanou úplně. Okay. Dobrý? Kamo, po 15. Let's go, baby! Jsem empatický. Když chci. Dobrý. 7. Na sebe já mám hodně rád svůj penis, protože je velký. Cože máš rád? Svůj penis. Aha, dobrý, ano. Protože je velký a dlouhý. Aha. Nemám rád svoje koleno, protože je hodně špatný. A vlastnost? Já jsem dobrý jako do společnosti. To je dobrý. Společenský. Jo. To je hezký. Tak asi poslední za ty kolena. Kolena, za ty kolena. Ty kolena, ty máš. Za takže to ještě rozhodnutí má. No, jako už asi nejde stát. Já mám rád tvoje kolena. Uděláme si takovou situaci, jo. Jsme někde na party a vidíte mě u baru. Tak první část otázky je, jak byste mě oslovili a jak byste mě nějak jako ozářili. A druhá část otázky je, že byste měli objednat nějaký pití. Co by to bylo? Ne, jako upřímně asi bych šel, zakoupil bych, padl bych před tebe a řekl, a ty bys mě zvedla a já řekl hoj. A hoj. Se zalagoval úplně a koupil bych ti asi to, no, černý čaj, teplý. Jo, to bych tam, já mám radši ovocnej. Já mám radši černý. Aha. A co kdybych si tě nevšimla, kdyby se spadnul? Já bych ti fusnul asi na nohy, protože mě nezvedla. Jo. A odešel bych. To je moc hezká odpověď, to bych si určitě vážila. Já bych se tě zeptal, kde je nejbližší tramvaj? Ano. Pak bych ti objednal, mangový džus bych ti objednal. To je taky dobrá volba, super. Majk přišel, seznámil se, tak hezky veď. Objednal bych ti gin tonic, pak bych si tě vzal na hotel. Aha, a co kdybych nešla? Tak co bys... Plán B. A ten by byl jaký? Jiná holka.
Jak jsi to přišel? Jakoby čus. Jak je? Vynal bych ti nějaký džusík. Džusík, a jaký? Jablečnej. Jo, ten je dobrý, tak jo. Super. Jo, co se děje? Ale nejí tryhardi všichni nějaký, vole, dneska. Já bych se toho přišel a řekl bych Diablo, mi amor, to je ta buena, morelo. Pak bych ti objednal mojito virgin. Jo, tak to je dobrý. To je lepší než alkoholický. Ale víš co? Já bych za to vůbec nešel a nic bych ti nekoupil. Protože teďka se stane to, že já ti koupím drink. Aha. Opiješ se mi trochu. Něco se stane. Me too movement teďka ve velkým. Já budu v průseru, budem se tahat 5 let po soudech. Nevyplatí se mi to, promiň. No tak lepší než hotel, jo. Naprosto, naprosto, dámo, to vyhrál všechno. Tak trojka. Bro, hotel winning, no. A jo, malinko, ale na hotel bych s tebou nešla. Co se vám nejvíc trapného stalo s opačným pohlavím? Byl jsem na rande s holkou. A ona mi utopila štěně. A to je asi jakoby to nejhorší, no, co se mi stalo s opačným pohledem. To musel být nepříjemný teda, musím říct. Co, spadl do kanálu, pražská brána. Nejtrapnější bylo to, že my jsme jeli v autě, nějak přestala fungovat elektronika v autě a jakoby ty dveře se jakoby zavřely úplně, víš co. A jak jsme byli na prvním rande, tak ona myslela, že já ji vezu někam jako úplně víš jako... Damn. Že ji unáším. Že ji unáším. A jakoby zavolala pak policajta, no. A přijeli policajti a zavolali hasiče, protože ji nemohli dostat z auta. A jak to dopadlo? A pak tam museli přijet i hasiči. Ano. A dopadlo to dobře aspoň, bylo z toho? No, měl jsem zničený auto, no. Tak to asi dvoce. Tak to je smutný rande, to myslím, že jsem moc nevyplatila. Tak jsem byl tak nějak u ní doma a jsme na taková ta báze, jak je v tom ten popel, když se říš někoho z popelu. Jaký popel? No urna, no. Urna. No. Tak jsem byl jakože u ní, no a jsem takový trochu nešikovnej a jsem jakoby... Dědu i babičku dohromady. Ty byli jakože vedle sebe, jak jsem zakop a... Tak aspoň byli spolu potom, ne? Že jako... No, pak babička byla s dědou. Kobec, jako trošku. Babička skončila v akvárku. Pocený bytě trošku. Šel jsem na Tinder rande. Mm-hmm. A normálně ta holka... Já jsem nečekal, že bude plešata, že uvidím. Jakože byla plešata? A jak vypadala na Tinderu? Měla vlasy. Jsi zapomněla asi paruku, ne? Nebo... No, chtěla větrat prostě. Aha. A dobrý, jako, bylo to fajn, nebo moc ne? Pak jsem mi řekl, že ji nepoznám, až jsem pryč. Tak oprávněný asi tady. Byl jsem pozvaný do nemocnice, což jako první rande nechápu, co bychom dělali v nemocnici. A nějak mě nasměřována gynekologii. A byl jsem v čekárně asi 50 minut a ona vyšla s tím, že čeká trojčata, jako, že budeme. A tvoje byly, nebo ne? Druhý rande nebylo, no. Mám PTSD z toho. Tak asi babička s dědou, ty. Damn! Crush celebrity v uvozovkách na české scéně. Já nevím, jak se jmenuje příjmením, ale vím, že se křesně jmenuje Klára a ukazuje svoje malíčky na sociálních sítích. Cože? Jo, tak tu vůbec neznám. To je, Taky jsem to viděl, To je dobrá, no to je. Máš ty malíčky. Sugar Danny. Jo. Tak by to jest, bro. Taká. Velká ryba. A Aničku Šulcovou, no. Klasika. Vím, že už to trochu starší slečna, ale Dáda Patrasová. Jako v tom teďkon, jak vypadá, nebo když byla princezna koloběžka? Kdykoliv, ale ne jako dítě, jo? Jako od 18 plus, jo? Až do teď. Až do smrti. Tak asi Dáda Patrasová, to je nejmín podobná. Ahoj. Děkuji za číslo. Je to ještě rozhodnutí?
No škoda, že jsem řekla něco jiného než dádu. Tak jo, kdybyste mě měli pozvat na co nejvíc originální rande, co byste vymysleli? Jako žádný limity peněz, ničeho? Závody v Mario Kart. Jako že bysme přímo jeli, nebo bysme to hráli? Kdybychom jeli, že? Jo, že bysme jeli. Jo, jo, ale boss. Mm-hmm. Bez bot. Bez bot. Aspoň bych si čeknul tvoje malíčky. Ty jsou krásné, takže... Se skok parákem. Jo. Ano, to je tak trapný. Ale ne, to by fakt šlo. To je hodná počet, není to trapný. Jako za mě se skok parákem je super. To bych... Já si myslím, že se skok parákem by měl být prostě jakože normálka, víš? Jako na vojně, že jo, hodně... Dobrý, tak jdeme na další na květy. Babičce, na řízky a brambový salát. A nebo by to moc rychlý? Co kdyby mě babička neměla ráda, nebo bych se jí nelíbila? Ona má ráda všechno, co já, takže neboj se. Tak asi babička, já se babiček bojím takhle hned na začátku. Jak to má babičku, kukuta fakári. Čau, Julie. Děkuju, děkuju za číslo. Tak zase si udělám jakou situaci. Přijde za vámi někdo a nabídne vám 500 000 000, jo? Ale podmínka je, že se na rok změníte na prostě neživou věc v domácnosti svých rodičů, který denně používají. Co to bude za věc? Koště! Koště? Jo. Se zlomíš? A proč ne, koště? Protože to používají každý den a aspoň bych byl v kontaktu s svojí maminkou. Já bych byl topení. Protože bym byl... Ale v létě se topení nepoužívá. Tak klimatizace. Tady ty věci prostě, klimatizace. Takže bych to střídal, jo? Prostě, klimatizace. Hodně věcí. Ale bylo by mi teplo a potom v létě by mi byla zima, takže ideální stav. Mhm, to je a dobrý. A ještě bych jako svým rodičům takhle jakoby dopřával lásku tím, že tím takhle dělal teplo a zimu. To je hezký. Můžu ještě jednu otázku? Já jsem taková nerozhodná. Okay. Co se vám nejvíc líbí na holkách? Až na malíčky, ty nechci slyšet. Obočí, ale když je srostlý, nejlepší. Mm-hmm. Tak to máš vkus. Mladíš, 80. Křivej úsměv. Křivej? Ještě mi řekněte, jak vypadá vaše TikTok for you page. Já tam mám malíčky. Kláry. Jo, to jo. Mm-hmm. Já tam mám plastické operace pusy. A teď se mám z vás jako jednoho vybrat, jo? Jo! To mi to děláte těžký, kluci. Tak asi vyřazuju malíčky, to mě nějak nebavil. No, pojď jdem. Ne, ne, ne. Tak pojď, Julie. Já mám jít jako za tebou, jo? Ne, já jdu. Já jdu. Ahoj. Julie, počí mě. Tak co, ale to je ještě rozhodnutí? Jestli lecuju? No. Je to ještě rozhodnutí? Jakože, že jsi se jako vybrala... Jsi se vybrala jeho a ne mě? No, já nevím, oni ty odpovědi byly takový zavádějící. Ale jsem moc nevěděla z člověk. Ale jako názle. Kam jdete ty mi? Jdeme... Kam jdeme? Do auta, kam jde sám kreš. Wow. Já jsem Barča a je mi 22. Jezdím závodně na snowboardu, jsem učitelka neslyšících dětí a zpívám. Nice, nice. Těší nás. Co tě na holkách nejvíc rajc přitahuje? Úsměv. OK. Když má hezký úsměv a má dělíčky. Dobře. To je trojka a mi se hodně líbí, když holka chodí. Prosím. Ještě jednou. Prostě, jak chodí? Jo, takhle, OK. Jako stripterka? Ne, no, jako prostě jenom jako... Kromě. Jako jak modelka třeba, nebo? No třeba. OK. Mně se hodně líbí pusa, rty. Když má takový... Juicy. Perry. Juicy, řekl. Jo, juicy. Co, když to, když jakoby... Jde o to, jaký umí dělat kliky. Mm-hmm. Si dělá jako pánský kliky, diamant, nebo dámský kliky. Hele, když zvedne stovku na bench, to mi docela rejce. Stovku dám na leg press. O, to se taky počítá. Mě nejvíc rejcuje, když holka umí na snowboardu, tyjo. Jako, třeba i profesionálně, víš co. Kolikátka to říká? Pětka. Pětka, jo? Jo, jo. OK. Jak chodí? Kdo to říkal, to s tou chůzí? Kdo to říkal? Pokud ty si nezahraješ prostě. Tak asi běž. Ukaži, jak se chodí. No, ukaž mi to. OK. Čau. Barča. Čau. Tak kdy to mi zrozumíte? No.
tak... Bro. Máš rád oční kontakt a dokážeš ho udržet? Já ho nedokážu udržet, protože mě začnou slzat oči, jakoby, za chvilku. Jako, já si můžeš... mám problém, já fakt si mám problém, mě fakt začnou mega hnedka, třeba za 2 sekundy mi slzají oči, konec. Jako můžeš mrkat to, jako... To jo, víš, ale jako... Ale ne, jestli, ale... Oční kontakt není jako, vole, soutěž, kdo díl vydrží bez mrkání, vole. Když se s někým bavíš, tak prostě neuhýbáš, nechodíš někde a tak, prostě bavíš, jako díváš se mu do očí třeba. A jako udržuješ, nedíváš, no, když přemýšlíš, tak neotáčíš hlavou a podobně, to se ptám. No to i tak, smysl tady oči. Dobře. To moc se dává, prostě. Jak kdy, ale spíš jo. Hele, záleží, jak intenzivní to je. Jestli to je hodně intenzivní, tak většinou koukám na druhou stranu a... Takže otočíš hlavu a... Jo, a chodím kolem ty holky a tak, jako... Jo. OK. Dobrá. Ne, začnu šilhat. Já se ptám, jestli to má, jako máte rádi, nejenom jestli to mám rád, mám to rád, ale začnu šilhat a pak to holka odejde, prosím. Šestka má stejný problém, ono to taky těžký, no, občas. Musíš, jako, že, já musím jako, že vyhýbat hlavou do strany, abych jako obouma očima, chápeš, oční kontakt, kde to tak. Ha, ne, já prostě nebudu ohýbat hlavu nad ženou dolů, že jo. Prostě já se skrčovat, že jo, mě bolí pak i za krkem, takže vůbec se ti nebudu koukat do očí, jo. Budu se s tou bavit a budu se koukat na tebe, že jo? I tak je pětka, takže... Mamo, čo, dobrou čau. Čau. Sigma. Balanc takovej. Balanc, no. Takovej. To je balanc. Balanc, to je 50-50, jakoby. Co tě dělá jedinečným? Křivý zuby. Okay. Velký uši. Moje barva kůže. Velký... Barva očí. Jako máš barvu. Barva očí? Jako máš barvu očí, nevím, tak to za to nevím. Jo, on je barva super. A já mám mega krásný oči. Hele, jedinečný, tyjo, mám na sobě bílý Air Forcey. Dobrá, no tak to, dobré. Jednička, ven, prosím. Ahoj. Čau. Marča, ahoj. Ty to ještě rozhodí? No, jsi vysoký, takže... takže jako... ne, tak dobrá, no, tak... Ups, já si musím stopnout. Takže tam je o něco jiného. Myslíš si, že umíš dobře líbat? Já myslím, že jo. Já hodně dobře umím líbat. Řekl to samý, akorát změnil tón hlasy. No má to být jako lepší, víš. No tak záleží, no. Jakoby na té situaci. S čím se líbá? Situaci. Záleží s čím. Prostě umíš nebo ne, že jo? Jde o situaci, jestli se tě ta holka líbí nebo ne, že jo? Tak ale zase, když jako se ti nelíbí... Když se ti nelíbí, tak ji přece nelíbáš. Přesně. To tak zamotal, já jsem to měl v hlavě nemyšlení trochu jiný. Ale já používám, já nevím. Já používám jenom jazyk, techniku. Tak dvojka, pryč. Jsem já, ne? Kam, kde máš číslo? Kde máš číslo, kam? Čau. Barča, čau. Lituješ rozhodnutí? Trošku. Jsi řekla? Ano nebo jo. Ano nebo ne? Trošku. Trošku? Co tě vzrušuje? Když má... Okay. Velikou hlavu. Jak velkou hlavu, kámo? Kámo, se líbí velký hlavy, vole, jako... Jak je problém, vole? Kde je problém? Jako třeba teď? Takhle? Jo. Ukaž mi, jak velká musí být to, no. Takhle? Ukaž na kameru, hlavu. To je balón. Kámo! To je žolo, žolí. Když má takový malinký knírek. Já ten malinký. Já si zagl. Teď odpovídal kdo? Česka. Okay. Máš tak, když je to lochta? Malinko. A jo? Nejako, no, ty vole. Hele, víš co? Když má prostě, víš, tu špínu za nechtama. Když makala na zahradě u rodičů a plela, si plela prostě v rodině. Hodiny v kuse. A cítíš ten trávník ještě z toho. Ty vole. A to byla? Sedmička. Tak sedmička. Ahoj. Čau. Viktor, ukaž mi.
Ty, ona nemá špínu za rukou. Tak jste se jí nerozuměli, to je dobře. To je dobře. Nejde už rozumět. Jak by probíhalo naše první rande? Zašli bychom na víno a dali a hodili. Hodil bys něco do pití? A hodili bychom řeč, no, jako pokec bychom dali. Vip. To zrovna scháním takovýho parťáka na barzóny, takový. Jako odpad kamarád, on je nemocný, abych potřeboval trošku to, no, potahat v tom. No, takže ty videohry asi ven, no. Tak bude nás poslouvat, ty vole. Já? Já jsem hezkej. Čau, Barča. Jdete šla? Jako jo. Já jsem vyšší jako vůbec. Tak to už je to. Good game. Dobrý. Pojď. Čau. Čau. Barča. Taky. A nic dosluší. Děkuju. Stačí. Máme tady poslední kolo, kde to bude tak trošku naopak. Budeme se snažit vypadnout, protože poslední, co zbyde, neboli finalista, tak toho čeká trest. Takže já jsem Klára, je mi 19, stále studuji podnikání a mám ráda tetování a piercingy. Moje první otázka je, jakou nejhorší domněnku na vás někdo měl, nebo si o vás někdo prostě myslel? Že jsem cigán. Tak to máme podobný. Jedničko, jedničko, kde jedničko? Lužička. Co řek? Že je cigán. To je ta nejhorší. Dvojka, nejhorší domněnka, co si o mě mysleli, tak bylo to, že si mysleli, že nemám rád to. Nemám rád holky, který chodí do fitka. O mě měli domněnku, že vypadám jak pirát a bezdomovec, zároveň. Pěkný. Ale spletli se, ono jenom bezdomovec. Jo. Domněnka na mě měli, že... On mi dělal domněnka, že mám rád holky s tetováním, ale je přímo nesnáším. A to bylo číslo? 5. OK. Já nenávidím piercing na holkách. Číslo 2. Nesnáším. Tak to si rozumět nebudem. Hele, nejhorší čestka, nejhorší domněnka, že si myslel, že jsem jako pirát s páskou přes oko, jako. Že tam nemám, že to mám skleněný oko. Což není pravda, jako. Já nemám ani jedno. mě byla domněnka, že jsem gay. A on je jenom běžel. OK, tak za mě letí 5 stoprocentně. Máš to vystrašila, ty krás. Byl jsi někdy zamilovaný? Jo, byl jsem. Okay. Ne, nebyl jsem. Ani nebudu. Hlavně nikdy nebudu do holky, co má tetování a piercing zamilovaný, protože to je strašný. Nikdy bych do toho nešel. Takže tak, no. Jo, já jsem nebyl zamilovaný, no, jakoby. Ale čtyřka, já jsem byl zamilovaný, ale vždycky jsem chtěl jí dát loket do hlavy. Love and hate relationship. Vždycky. No, já už jsem zamilovaný jako dlouhou dobu. 22 roku, do sám sebe. Byl, ale už nebudu. Dal jsi taky loket? Kopačku. OK, tak dvojka pryč. Let's go! Počká, teď už to si napřed. Čau! Klára. Ahoj. Už to blíží. Je to ještě rozhodnit? Máro. Ne. To ani vezmu. Ne. Ne. Pojde. Kamo, to je beef. Utekli jste někdy z domu a proč? Kvůli mámě. Mě hrozně mlátí na ty vole.
Proč? Nedělal jsem úkoly ve škole. Já jsem utek potom, co jsem viděl, že mám nový tetování. Že se mi to tak nelíbilo, že jsem musel utíct někam do lesa a zahrabat se. Ale já jsem utek, protože já jsem zabil naše kočka. Cože jsi byl? Cože jsi byl? Já jsem zabil kočku. Zabil kočku? Ano, on se něčeho zamiloval, že jo, a pak prostě... Já nemám ráda kočky, tak je to dobrý. Počkej, co? Já jsem byl nucený utíct z baráku, protože jsem zabavil všechen ingoust a všechno železo, aby se nikdo nemohl potetovat a popírsingovat prostě. Nikdy. Moje mamka chtěla, abych si nechal vytetovat tvé jméno, ale já jsem radši utek z baráku. Šestka. Ne! Čau, tak to už se mi vůbec nelíbí, kluci. To se mi nelíbí, ne. Kdo jsme vám? No já, vole. Litve? Ne, na šest. Ne Litve? Ne. Damn! Jak skončil váš poslední vztah? Finish her! Neudělala mi jednou snídaně ráno a dostala pěstí do hlavy. A číslo? Jedna. Okay. Že přišla domů potetovaná, popírsingovaná, tak si musel nakopat. A potom pak jsme se rozešli. Ale Štěžka, my jsme se rozešli tak. Byla v autě, já jsem jim spálil i s tou autou. S tou autou, já jsem jim úplně spálil, takže ani nevím, jestli buď žije nebo ne. Tak spálil jsi? Ne, ano, spálil jsem, já jsem spálil to auto, víš? S ní v autě? Jo. Protože měla tetování, hada. Jde mě srala úplně. A byla úplně ty vole... Úplně jako, já jsem mi předtím dal loket, pak jsem... Okej. Tak já jsem přišel domů, nebylo uvařeno, uklizeno. Jako tvar. Prostě jsem jí zabalil kufry, dal jsem jí to před barák, dal jsem jí naskočený koleno a poslal jsem jí do hajzlu. Ukaž stup. Osmáš, ukaž stup. Dal jsem mu jebu. Zůstal mi tam ležet. Já ho jebej si sebrat to hovno, co ti namlež. Originál. Trojka jde pryč. Kdo to už jsi spadl? Jako přijel jsi tam, já jsem mi spadl, jako. Jsi jako mám vidět? Ne. Ne, to je to? Ne, to je kámo. Věříte v manželství? Tak na to jsem řekl. Já se tam neostanu do manželství, bych ji zabil předtím. Okej. Okay. Mi pak neudělala večeře a bych ji vříšnul nohy třeba. Kamo, tohle už je na hraně family friendly, jako jestli. Jo, tohle bude mít patrán. Ale já si myslím, že to je nejvíc pičovina. Že to nemělo být... A číslo? To je Štěžka. Okay. Že by to nemělo vůbec existovat. To je nejvíc, prostě nejvíc sačka, co může existovat, prostě být. To je nevěřené, jako v životě bych to nechtěl, prostě já bych to s ní nezvládl, bych musel mlátit, prostě. Co? Nemusel, neříkej to, nemusel. Nemusel bys jí mlátit. Bodě. OK, tak za mě ven čtyřka. Yes! Oh, jako jsem freaked out. Yes! Yes! To je to. Věříte v monogamii? Jo, věřím. A číslo? Jedna. OK. Jednička. Uno. Kamo, víš, co je monogamie? Co znamená monogamie teda? Monogamie teď tady. Jeden a pol je více, jako partner. Oh, shit, vlastně jo. Monogamie, co to je, ty vole? To je sračka. To je kravina. Ne, ty už jsi mluvil, hej. Stop, ty už jsi mluvil. To je kravina, to je úplně největší. Počkej, kravina ze všech, co může být, to prostě ne. Tady to bych zakázal. A to bylo číslo? Sedmička. Jedna. Teď mluvá sedmička, protože to je fakt hovno. Takže za oba hovno, tak ten týky, sedmička pryč. Ne.
Toxic dinner. Oh shit.